tvůj. A to byl Clermont a velký souboj, ze kterého se vnitřkem dostal do vedení Chester. Chester si zvyšuje náskok před Cleonem, Clermontem a Quicksandem. Nyní ale Cleon zabojoval, je to velmi, velmi zký souboj o tu první postupovou příčku a vypadá lépe o hlavu pro Cleona. Chester nebo Cleon, vypadá to lépe pro Cleona, ale přesně to v nejlepší době.